Poslední generace Zenfonů od společnosti Asus vždy kladly hodně velký důraz na fotovýbavu. A tak není divu, že se postupem času staly modlou milovníků selfies. Nový Zenfone 8 sice nemá žádnou flipovou kamerku, ale za to je nebývale kompaktní a je to v podstatě taková konkurence iPhoneu 12 mini. A právě proto jsem se rozhodl mu dát prioritu a otestovat ho jako první ještě před Zenfonem 8 Flip. Pojďme na to. Přestože tady nemáme flipovou kamerku, fotovýbava Zenfone 8 rozhodně nijak nezaostává. Na zádech najdeme dvojici snímačů a Asus se tady v tomto ohledu rozhodl, že dá přednost hlavnímu snímači, který doprovází ultraširokouhlý objektiv, což je podle mě dobře. Zenfone má každopádně pro uživatele připravený hlavní 64 megapixelový snímač od Sony, je to senzor IMX686, který má optickou stabilizaci, má také fázové ostření a má světelnost f1.8, která alespoň co se papírových hodnot týče, nevypadá vůbec špatně. Doprovází jej 12 megapixelový ultraširokouhlý objektiv, který je opět od Sony. Specifikace jsou tady v podstatě shodné se Zenfonem 7 Pro a uživatelé se mohou těšit na pěkně barevné snímky. Asus tady našel relativně dobrý kompromis mezi zvýšenou saturací a barvám, které odpovídají více méně realitě. Zároveň se mohou těšit na dostatek detailů. Stejně tak se mi líbí, jak tady Asus pracuje s HDR, které může být neustále aktivované. A na těch snímcích funguje opravdu spolehlivě a stejně tak si můžeme všimnout, že barevné podání je spíše do teplejších barev, podobně jako to mají třeba iPhony. Co mě ale úplně dostalo, je velmi praktický zámek expozice a fokusu, takže si můžete na něco zaostřit, zatímco si měníte expozici podle něčeho jiného. Samozřejmě nechybí ani noční režim, který ale oproti pixelům nebo vlajkovým lodím od Huawei prosvítí záběr o něco méně. Každopádně to nemusí být na škodu, každý má jiné preference a ne každému se líbí extrémně prosvícené noční snímky. No a díky vysokému 64 megapixelovému rozlišení hlavního snímače se můžete spolehnout také na dostatečně kvalitní dvounásobný bezdrátový zoom. Chválit budu i ultraširokouhlý objektiv o rozlišení 12 megapixelů, který má rovněž duální fázové ostření, což znamená, že je můžete použít také jako makrokamerku a můžete si takto pořídit pěkné makrosnímky už od vzdálenosti 4 cm. Tento fotoaparát je barevně sladěný s hlavním snímačem, takže tam nedochází k nějakým velkým rozdílům. Stejně tak tady také dobře funguje HDR, no a zároveň se můžete spolehnout na to, že zařízení umí správně nastavit expozici, takže se nedočkáte nějakých zbytečně tmavých nebo zbytečně přesvětlených snímků. Při bližším zkoumání pořízených fotografií si můžete všimnout mírně vyšší úrovně šumu, což ale nepůsobí nijak zvlášť rušivě a jedinou opravdovou nevýhodou tady může být rozsah. Ten má pouze 113 stupňů, ale i tak si myslím, že se do záběru vleze vše důležité. Přestože mě na selfiečka moc neužije, tak v této recenzi musím zmínit i 12 megapixelovou selfie kamerku. Je to zase senzor od Sony, tentokrát IMX663, která má fázové ostření. Nyní se můžete podívat na to, jak vypadá kvalita selfie videa natáčeného ve 4K ve 30 snímcích za sekundu. Snímač má 12 megapixelové rozlišení, no a zároveň si můžete poslechnout, jak vlastně to video zní. Telefon má 3 mikrofony, které momentálně zvuk nahrávají. Další skvělou věcí u selfie kamerky je ukazatel nepodobný tomu z iPhoneu, takže pokud je selfie kamerka aktivovaná, něco natáčíte nebo se fotíte, tak uvidíte vedle té kamerky takovou malou zelenou diodu, která vás na to vždycky upozorní. Co se videa týče, můžete natáčet až v rozlišení 8K ve 30 fps, dokonce i s elektronickou stabilizací. Ale domnívám se, že většina uživatelů raději zůstane u toho 4K nebo Full HD videa, kde se také můžete spolehnout právě na tu optickou stabilizaci a dokonce tam máte k dispozici speciální stabilizovaný režim, kdy zařízení natáčí pouze ve Full HD, ale funguje opravdu dobře a do jisté míry nahrazuje třeba gimbal. V každém případě mohu pochválit rychlé přeostřování a zároveň tady nechybí třeba funkce sledování objektu, která na rozdíl od Zenfone 8 Flip funguje čistě softwarově. Kde Zenfone 8 trochu ztrácí oproti konkurenci je podle mě natáčení videa za zhoršených světelných podmínek, kde si můžete všimnout mnohem více šumu.
Chuť vám ale spraví možnost natáčet zpomalená videa, klidně v rozlišení 4K ve 120 snímcích za sekundu, a také možnost profesionálního režimu, kde si můžete upravit vyvážení bílé, nastavení ISA a další věci. O zpracování fotografií se do velké míry stará také procesor Snapdragon 888, který přináší skvělou konektivitu. Máte tady podporu 5G sítí a mimochodem, při používání v Praze jsem bez problému chytal 5G u operátora Vodafone, máte tady nejnovější Bluetooth 5.2 nebo dokonce Wi-Fi 6. No a výpočetní síly má dostatek, ať už jste opravdoví maniaci, co se výkonu týče, nebo jenom zkrátka chcete mít telefon, který vám poběží pěkně svižně, klidně i za 5 let. V každém případě se můžete těšit na skvělou hardwareovou výbavu, také co se týče ramky a úložiště. V případě ramky můžete počítat až 16 GB operační paměti typu LPDDR5, no a úložiště má maximální velikost 256 GB a je typu UFS 3.1. Právě u toho úložiště si dokáží představit, že někteří ti nejnáročnější uživatelé si mohou stěžovat na to, že 256 GB není dost. Chápu, telefon nepodporuje microSD karty, na druhou stranu jsem vždycky v minulosti se zařízením, které mělo 256 GB, úplně v pohodě vystačil. No a vždycky máte možnost úložiště cloudového. Žádné kompromisy nečekejte ani u displeje, který má úhel příčku 5,9 palců a je to AMOLED panel z dílny Samsungu. Tento na zakázku vyrobený zobrazovací panel přitom nabídne maximální svítivost až 1100 nitů, což znamená, že nebudete mít problém s čitelností ani na přímém slunečním světle. Chrání jej Corning Gorilla Glass Victus, takže to nejnovější ochranné sklíčko od této společnosti. No a zároveň se můžete spolehnout na to, že ani rámečky nejsou nijak zvlášť tlusté. Hodně se mi také líbí velmi příjemné zaoblení okrajů toho panelu po stranách, takže používání gest je opravdu jedna radost. No a pokud by vám ani tady tohle všechno nebylo dost, tak se můžete spolehnout rovněž na 120 Hz obnovací frekvenci a samotná dotyková plocha má podobně jako třeba ROG Phony dokonce obnovovací frekvenci dvojnásobnou. A aby byl výčet kompletní, tak Asus nasadil také optickou čtečku otisků prstů, která má příjemně vysoké umístění, takže není příliš nízko a opravdu já třeba osobně na ní dosáhnu palcem naprosto pohodlně. No a stejně tak se můžete spolehnout na to, že kromě té čtečky můžete také otevírat telefon, respektive odemykat vaším obličejem, protože autentizaci podporuje také selfie kamerka. No a kromě spolehlivé čtečky otisků prstů se můžete spolehnout také na propracovaný Always On režim, který si můžete různě nastavit, ale dokonce na konstrukci tohoto zařízení najdete také notifikační diodu, která se nachází dole, no a pokud tedy Always On nechcete mít spuštěný, třeba kvůli tomu, abyste šetřili baterku, tak vám vlastně postačí jenom ta diodka. Zajímavou novinkou je také vylepšený režim používání jednou rukou, kdy si stáhnete celou obrazovku dolů, tak abyste opravdu úplně pohodlně dosáhli na všechny ovládací prvky. Tento režim je zpracován velmi pěkně, funguje spolehlivě a to je podle mě hlavní. Kromě displeje mě oslovily také hlasité reproduktory, které jsou hned dva, jeden je klasicky dole, druhý pak nahoře, vytváří opravdu solidní stereo efekt a hodně mě překvapila basová složka, která je opravdu výrazná. Pro představu uvedu, že třeba ten spodní repráček má velikost 12 na 16 mm, což je úplně stejně jako tomu bylo u Asusu ROG Phone 3 a pokud jste někdy nějaký ROG Phone používali, tak víte, že ty hrají opravdu skvěle. Kromě toho ale máte k dispozici také 3,5 mm audio konektor, čímž Asus naprosto jasně dokazuje, že je i do kompaktního telefonu možné vměstnat 3,5 mm audio jack, na rozdíl třeba od Samsungu. Osobně považuji na Zenfone 8 za hodně přitažlivé samotné rozměry zařízení, protože jen na výšku má telefon 148 mm, no a hmotnost činí 169 gramů. A kdybyste si tady tyto rozměry a hmotnost srovnali s některými předchozími telefony, tak vlastně zjistíte, že Zenfone 8 je opravdu až nebývale kompaktní, a to zejména ve světě Android zařízení. Zároveň ale nechybí zvýšená odolnost IP65/68, takže se nemusíte obávat se s telefonem jít někam k bazénu, někam se jít vykoupat, anebo jej třeba i opláchnout pod vodou. Pochopitelně záruka se na toto nevztahuje na vytopení zařízení, takže stojí za to být obezřetní.
Do telefonu se ale přitom podařilo vměstnat baterii o kapacitě 4000 mAh, kterou když jsem zkoušel nabíjet z úrovně 9% na 100%, tak jsem ji nabil zhruba za hodinku, což nepovažuji vůbec za špatný výsledek. A přímo v balení poté najdete 30W napájecí adaptér, takže nemusíte nic dokupovat, který je zakončený USB-C výstupem. Přímo v telefonu poté najdete spoustu možností nastavení, například si můžete nastavit, aby se baterie nabíjela pouze do 80% její kapacity, stejně tak si můžete nastavit, aby se nabíjela jenom v určité hodiny, nebo si třeba zapnout pomalé neboli stabilní nabíjení, které by mělo prodloužit životnost baterie. A pokud by vás zajímalo, jak prodloužit životnost vaší baterie a prodloužit třeba i délku výdrže na jedno nabití, určitě byste se měli podívat na naše video. Přímo po rozbalení najdete v Zenfonu 8 Android 11. Já během používání jsem tam měl březnové bezpečnostní záplaty. Výrobce přislíbil minimálně dvě velké aktualizace operačního systému, takže se dostanete určitě alespoň na Android 13 a stejně tak po tuto dobu přislíbil bezpečnostní záplaty. Podobně jako v minulosti se nemusíte obávat žádné nabubřelé nadstavby, to prostředí je v podstatě čisté, funguje velmi svižně a Asus se spíše zaměřil na to ještě zrychlit a optimalizovat takové ty základní funkce, jako je třeba používání číselníku, klávesnice, které by mělo být ještě o trochu rychlejší, než je tomu vlastně v tom stock Androidu. Zenfone 8 lze jen těžko něco vytýkat. Má špičkový 120 Hz displej, dostatek výkonu díky Snapdragonu 888 a soustavu kvalitních fotoaparátů. Výdrž není také vůbec špatná, telefon mi zpravidla zvládl jeden pracovní den, což považuji za dostatečné. A ty mínusy se pro mě osobně opravdu hledají obtížně. Každopádně za mínus bych určitě pokládal absenci bezdrátového nabíjení. Asus už několik let tvrdí, že preferuje raději větší kapacitu baterie, než mít možnost bezdrátového nabíjení, ale řekněme si pravdu, že bezdrátové nabíjení se zkrátka občas hodí, zvlášť pokud třeba telefon chcete nabíjet v autě, snadno bez připojování jakýchkoliv kabelů. No a stejně tak bych možná viděl drobnou nevýhodu v tom, jak dlouho bude zařízení softwarově podporováno, protože příslib dvou velkých aktualizací je super, ale kdybychom to srovnali třeba s Pixelem 5, tak tam si myslím, že máme větší pravděpodobnost, respektive nějakou i záruku, že ty aktualizace budou přicházet déle a bude jich pravděpodobně i více. No a tím se dostáváme také ke konkurenci, protože podle mě je právě tou hlavní konkurencí Pixel 5, který má ovšem na našem trhu tu nevýhodu, že se tady oficiálně vůbec neprodává, takže si ji sice můžete někde koupit, ale s přirážkou daného e-shopu. No a pokud bychom zabrousili do světa Apple, tak je konkurence jasná, je to iPhone 12 mini, který je ještě podstatně menší, má ale také podporu 5G sítí, kvalitní fotoaparáty, ale bohužel pouze 60 Hz panel. No a pojďme se podívat, kolik vlastně Zenfone 8 bude stát. Na našem trhu můžete telefon pořídit za 18 499 korun, což je na Slovensku 599 eur, to je oficiální cena. Každopádně Asus bude mít připravenou i takovou Early Bird nabídku, kdy můžete zhruba od 12. května do konce května získat zařízení ještě o 2,5 tisíce korun levněji, což si myslím, že je opravdu zajímavá nabídka. Zenfone 8 je každopádně skvěle vybavený telefon za zajímavou cenu, který podle mě dokáže uspokojit velké množství uživatelů toužících po kompaktním Android smartphonu. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, dejte nám like a odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa na mobilne.cz a zatím ahoj.